Čau všichni, vítám vás u dalšího dílu PlayStation Play a tentokrát tady nejsem opět sám, jelikož se mnou přišla Verunka. Ahoj. Nazdar. Proč přišla? Přišla proto, že je Valentín a tak jsme si řekli, že si to uděláme takový hezky romantický a ukážeme vám 10 nejlepších her pro páry. Hurá. Jdeme na to. Nekovo dobrodružství můžeme prožít na konzoli PlayStation 4 rovnou dvakrát. Maličký Nek měří stěží metr, ale díky moci tajemných starobylých artefaktů se dokáže proměnit v gigantický demoliční stroj. No a pak zase zmenšit, když to bude potřeba. V téhle hře zažijete ve dvou ještě víc randy, proto určitě doporučujem, abyste si to prošli se svým nejbližším. Navíc hra není nikterak náročná a taky zvládne i neskušený hráč. Na druhou hru jsme odložili DualShocky, protože nás čeká Hidden Agenda. Hidden Agenda patří do playlinkových her a playlinkové hry se vyznačují tím, že nepotřebuješ právě DualShock ovladač, ale stačí ti smartphone a stačí ti aplikace, kterou pak tu hru ovládáš. Zároveň si tyhle hry právě skvěle hodí na nějakou party, protože třeba když nemáte prostě 4 DualShocky a chcete zabavit 4 lidi, tak stačí si ty DualShocky, jak už jsem říkal, a paříte s tím. Hidden Agenda je spíš takový interaktivní filmek, který vás a vaši drahou polovičku parádně uvede do gaučových her. Samotný příběh se točí kolem sériového vraha Trappera a co se bude dít na plátně, je čistě na vás, protože vy rozhodujete o tom, jak se bude dál příběh vyvíjet. Můžete se o to, kdo povede pokračování, různě přetahovat s dalšími hráči pomocí speciálních karet a projít si tak hru několikrát, protože tady není jedna dějová linka. Hra navíc obsahuje český dubbing a můžete si pustit třeba i české titulky. Tohle dílo nejspíš netřeba víc představovat. Pomocí unikátních schopností postavy Sigboy a jeho přátel prozkoumej všechna zákoutí Imagisfér a odhal záhadu planety Bunkum. Hru můžeš hrát až ve 4 lidech přímo na gauči, a nebo třeba i přes internet, což z toho dělá další ideální valentýnskou hru. No a nebo hru pro partu lidí obecně. Dnes již kultovní RPG si můžete zahrát až ve 4 lidech na jedné konzoli, nebo třeba zase přes internet. I když se jedná hratelností o celkem náročnou rubačku, třeba oproti Nekovi, to prostě není tak easy, nemůžeme ji v našem seznamu vynechat. Tohle si prostě musíte zahrát. No a nebo to teď drahý polovičce alespoň ukažte, ať ví, o co přichází, pokud nehraje pravidelně. Pokud neradi vaříte v reálném životě, zkuste si to alespoň virtuálně v téhle zábavný a možná trošičku stresující hře. Týmovost je tady na místě a věříme, že hra prověří i váš tak, protože nejednou naše hraní skončilo hádkou a následným udobřováním. Tak milujete Lego, tak to byste určitě měli zkusit některou z velkého množství her na toto téma. My vám doporučujeme Lego Marvel Super Heroes, ale záleží samozřejmě na tobě, jaký téma je ti blízký. Důležitý je, že i tyhle hry si můžeš zahrát kooperativně.
A mě to jede strašně pomalu, ale... Nejede. Pojede. A proč to tak jako brní? No, protože jako bys cítila ty... Dobrý, no. Detonace. Pro milovníky automobilů zde máme Gran Turismo Sport, pro které vyšlo už několik aktualizací, které přidali nové vozy a mapy. Není nic lepšího, než se o něco vsadit a pak si jít zazávodit. Když vyhrajou, tak, no, znáte to. Tohle je naše oblíbená gaučovka. Teda aspoň moje, protože vyhrávám pokaždé. Tuhle hru si naopak sami nezahrajete, proto nemohla chybět v našem výčtu. Navíc je zábavná, akční a plná zvratů. Stačí si vybrat na začátku svoji postavu a prožít příběh útěku z vězení a hledání lepších zítřků. Doporučujeme hru zahrát na jeden zátah, protože jenom tak si ji užijete plnými doušky. Tahle hra má výhodu v tom, že je úplně dělaná pro dva tím, že vlastně jeden má VR, jak vidíte, Veru hraje na VR a já mám normální DualShock v ruce a tady toho panáčka na tom jezdítku s těma řidítkama, což je mega vtipný, tak vlastně jedu a tady vidím před sebou takhle Veru, která nevidí mě vůbec a vlastně si hraje svoji hru, i když kooperujeme spolu tím, že já tady vlastně takhle sbírám. Nebo jí prostě pomáhám jí tady vycucávat ty věci. Tady to třeba můžu jako střelivo vzít. Vezme penízky nějaký. A střílím to takhle na ní. O jedné z nejlepších VR her současnosti už toho bylo řečeno dost. Nyní na hru vyšel update, který přidává obtížnost Expert Plus, což mimochodem mě stačí Expert. Ale důvod, proč je v tomto seznamu, je ten, že je to skvělá hra na překonávání sebe sama a hlavně vaší polovičky. Zábava je tady zaručena na desítky hodin. Hra se hodí i do party lidí. A nemusíte hrát jenom na Valentína. Je to prostě jedna z nejlepších VR her současnosti. In the hands of Tohle byl náš výběr 10 her, který nám přišly na Valentína ideální. Já teda doufám, že jsi to Veru užila, protože já jsem si to užil moc. A zajímá mě teďkon, která z těch her ti třeba přišla nejlepší, která ti přišla středně a která ti třeba přišla, neříkám, blbá, špatná, ale třeba ne pro mě. Ale třeba ne pro tebe, protože na to třeba nemáš, já nevím, skill, nebo nemáš náladu, nebo já nevím co. No to zrovna ty skills, to si myslím, že nemám na to Diablo, to už mi přijde takový moc složitý na mě, tím jak jako nehraju pravidelně, tak je to prostě moc složitý. Takže to je prostě nějaký jako to, promiň. Hráče, prostě. Jo, to přesně tak, takže to jsem chtěl říct, promiň, že to skáču. To je spíš pro lidi, já se to taky myslím, že to je spíš pro lidi, kteří prostě hrajou pravidelně a kteří znají ten žánr a prostě tam levelujete, Diablo zná každý, ale prostě je to pro lidi, kteří hrajou pravidelně. No, ne pro ty, co to poprvé zkouší, asi úplně. A potom nejvíc mě bavily ty roboti a Beat Saber. Aha. Mě bavily nejvíc, protože roboti jsou třeba strašně roztomilí, fakt je tam to VR-ko je úplně super, jako opravdu se můžeš kuklet úplně všude, děláte to třeba nohesy, děláte to s tím třeba, jo. Mimochodem, kdybyste chtěli Playroom VR, si můžete stáhnout na store zcela zdarma, můžete tam hrát tu hru, kterou jsme hráli my. Fakt to stojí za to, pokud jste nehráli, je to fakt oddechovka skvělá. A samozřejmě Beat Saber je Beat Saber, kdo jste nehrál Beat Saber, u toho se třeba skvěle hubne, mně se to teda ještě nepovedlo. Ale Verunka říkala, že je to lepší než běhání a ježdění na kole. Je to mnohem zábavnější. Tak jo, my se na vás budeme těšit, nebo já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě dejte like, dejte nám odběr, pokud ještě nemáte, budeme dělat další skvělý díly. A to je asi všechno. Dejte nám vědět do komentáře, jaká ta hra se vám líbila nejvíc těch 10 a zároveň, jakou hru do páru doporučujete vy. Doporučte ji nám a doporučte ji i lidem.
kteří koukají společně s náma. Mějte se pěkně a těším se na vás u dalšího dílu. Čau! PS4 for the players.